Vítejte do dalšího pokračování Athletic Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém se potkáváme s lidmi, pro které je sport stylem života a kteří nepovažují profesní a kariérní úspěch nebo věk za překážku ke špičkovým výkonům. Právě naopak využívají své životní zkušenosti proto, aby po stránce sportovní zůstali dál na špici. Ať je ta na špice jakákoliv, tu si určuje každý sám. Než se pustíme do dnešního rozhovoru, bych vás chtěl pozvat na svůj web atleticlongivity.live, kde najdete všechny rozhovory s mými hosty a kde si v blogu též můžete přečíst články a rady o tom, jak si udržet sportovní formu co nejdéle. Partnerem Athletic Longevity je Komra, rehabilitační technologie 21. století, která šetrně a spolehlivě regeneruje tkáně, svaly, orgány a veškeré přirozené funkce organismu a pomáhá tak například s překonáním zranění, bolesti, únavy a vyčerpání. Více se o Komra dozvíte na mém webu atletikonživity.life v blogové sekci. V Atlety Konživity se potkáme s lidmi ze všech sfér života a pojítkem je vždy sport. S mým dnešním hostem bych chtěl proskoumat, jaké jsou spojitosti mezi sportem, hudbou, kulturou a možná i zvířaty. Vítám Zdenku Součkovou, kulturoložku, absolventku Pražské konzervatoře, ředitelku Festivalu Americké jaro a zapálenou sportovkyni. Zdenko, ahoj. Ahoj Michale, děkuji za pozvání a zdravím posluchače. Podcast. Já moc děkuji, že jsi přijala pozvání, opravdu se na tenhle rozhovor těším. Zdenko, já bych tě chtěl poprosit na začátku, možná bys se představila svými slovy. Já jsem říkal pár věd o tobě, ale řekni mi prosím tě, jak se sama vnímáš, za, za koho se považuješ? Tak asi nejbližší mimo životu, nebo tak, jak bych se popsala. První věc, co mě napadne, jsem uh, řídím festival Americké jaro, což je mezinárodní hudební festival a jsem hudební dramaturg. To je to první. Mm -hmm. Druhé místo jsem máma, a asi třetí velmi důležité místo v mém životě zastává sport. Kolik máš dětí? Dvě. Dva dvě kluky. děti, dva kluky. Jak jsou starý? Třináct a 6 let. Hmm, hezký. No. hezký. Sportují taky? Nebo spíš hudbu? Člověk k hudbě netíhnou, nebo respektive velmi svým vlastním způsobem. Rozhodně by si nepoznal, že jsou děti dramaturgině nebo <laughs> ředitelky festivalu, který se zabývá klasickou hudbou nebo představuje klasické muzikanty a jazzové muzikanty. Takže spíš tíhnou ke sportu, ale taky každý úplně jiným způsobem. Mm -hmm. Jeden je rugbysta, jeden teda je mu šest, takže zatím vypadá, že bude spíš po mně na nějaké jako disciplíny, nějaké běh, kolo, plavání, tak uvidíme. – a rugby, rugby to zní taky velmi dobře, to je super sport. Výborný sport. Hmm. Strašně mu fandím, hrozně se mi líbí a jsem ráda, že můžeme být v této komunitě a taky on. Tak mu moc zdržíme palce. <laughs> Zdenko, jak by se popsala jako, jako osobnost? Jako máš osobnost? Co jsi za člověka? Asi hodně pozitivní člověk. Všechno vidím světle až růžově. Hmm. <laughs> Přátelé mi říkají, že možná někdy až moc. Asi veselý člověk, velmi emotivní člověk, přemýšlivý člověk. Uh -huh. A prosím tě, jaký, jaký okamžiky v životě tohle v tobě sformovali? Jaký jsi měl nějaký uh, klíčový okamžiky v životě, který sformovali třeba tvoji pozitivitu? Takže to vidíš všechno růžově? To nevím, jestli mě formoval, nebo když se o tom občas bavím s rodičema, a myslím si, že. Jsem se tak narodila, že? Mm -hmm. a, a nebo to, co mě formovalo, tak o tom nevím, neumím to popsat, ale uh, neřekla bych, že by tam byla jedna událost. OK, jsi, jsi prostě takový člověk. <laughs> tak, asi tak. To je hezký. Uh, mě by zajímalo, jakým způsobem se dostala k hudbě. Jaká by byla ta tvoje cesta jako k hudbě? Protože uh, Praska Konzervatoř, navíc jsem si přečetl, že si uh, studovala obor operní zpěv. Mm -hmm. A to by mě zajímalo třeba, jestli to znamená, že jsi zpívala a zpíváš, anebo to jenom jako v teorie toho operního zpěvu. A vůbec jaká byla ta tvoje cesta hudbě? To mě zajímá, protože vím, že máš ráda hudbu, že ji miluješ, máš k ní velmi speciální vztah. Tak by mě to zajímalo, jak to všechno začalo. No, je to zajímavé, protože e, můj táta je kybernetik, maminka je učitelka. A sice trochu jako zpívá, hraje na klavír, ale nikdy zase ta hudba neměla tak silný místo v naší rodině. Mm -hmm. A přesto jsem k ní od malinka tihla a přiznám se, že jako je to i docela zajímavé, protože jsem tihla k opéře, v docel... nebo jsem si ji oblíbila, zamilovala docela v utlém věku. Mm -hmm. A ani nevím přes koho. Myslím si, že takhle, že jsem měla štěstí, že moji rodiče mi dávali úplně volnou, nikdy mě nevomezovali v tom, co si přeji, co chci dělat. Měla jsem úplně otevřený dveře, což samozřejmě sebou nese i pozitiva, i negativa občas. Mm. Takže taky jsem tak přirozeně se k té hudbě dostala, ale um, zajímavé zajímavý bylo, že to, abych ji mohla dělat, jsem si musela vybojovat, protože jsem závodně plavala od malinka, mm -hmm. což obnášelo dopolední tréninky nebo ranní, odpolední. Opravdu to zabíralo hodně času a naši už v tomhle mě to trošku vymlouvali, abych začala dělat ještě hudbu. Já jsem hrozně chtěla hrát na kytaru a zpívat. Mm -hmm. A to mi dlouho, dlouho odpírali, až jsem si to teda vybojovala sama, jo, takže jsem až se Takhle jo, jakože ti to odpírali, prostě ne, věnuj se plavání. A... No, protože říkali, no kdy to chceš stíhat, když ráno máš trénink, pak přijdeš z tréninku odpoledního kolem pátý, půl po šestý, potřebuješ se učit, kdy chceš ještě cvičit a dělat hudbu. No a tak jsem se sama přihlásila na přijímačky na základní uměleckou školu a no a tam už když mě vzali a oznámila jsem to rodičům, tak prostě už to šlo samo, to už zase nebránili. Mm -hmm. No A tam si naučila se hrát na nějakým instrumentu? nebo. Jak, tam jsem jak... začala to... hrát na kytaru, mm -hmm. to jsem nejdříve toužila hrát, umět hrát, no a do toho jsem začala zpívat a tam už jsem začala, tam jsem přičichla k opeře a pak nějak třeba v šestý, sedmý třídě už jsem věděl, že chci dělat příjmačky na konzervatoř, mm -hmm, že mě to strašně baví. Takže vlastně dostala se na tu konzervatoř a studovala si ten obor operní zpěv a mm -hmm, to, to je to, o tom zpěvu. To jo? je opravdu o zpěvu. Jo, jo. Takže jsi zpívala. Spíváš mm -hmm. ještě pořád? No, hodně málo spíš. Uh, ráda poslouchám. Já jsem. Ta, no, v opeře speciálně je to pro mě, nebo vnímám jako velmi tenký led mezi tím, kdy. Uh, Kdy je to vlastně parodie a kdy je mm -hmm. to opravdu požitek? A mě samotný vlastně baví úplně ti nejlepší zpěváci. Nerada poslouchám ani takovou, jako aby to špatně nevyzněl, střední Přijdu, mm -hmm. takže nespívám, spíš poslouchám a i sama sebe jsem vyhodnotila, že nemám na to být ta mm -hmm. špička zní, takže jsem vlastně přestala přemýšlet o tom už v takovém čtvrtém ročníku na konzervatoři, abych tom pokračovala. A jsem za to rozhodnutí ráda, protože no. ta láska zůstala a občas myslím, že člověku pomůže, když si přepustí, když si dokáže připustit, že na tohle nemám. Vlastně ho to hrozně osvobodí, než takový ty mm -hmm. plany. Já vím, že je spoustu teorií, nebo můžeme v sobě živit takovou ideou, že když něco chceme, tak můžeme dokázat všechno. Ale Úplně si nejsem jistá, jestli, nebo respektive já jsem se rozhodla takhle. Mm -hmm, A vlastně mm. od té doby jsem nezalitovala, že bych. Uh udělala špatný rozhodnutí. To zní, to zní jako dobrý rozhodnutí. Já si taky myslím, že prostě jako jedna věc je věřit tomu, že můžu dokázat všechno, a druhá věc je jako vědět, co opravdu chci dokázat. A vlastně není to, asi nemyslím, že je to nějaký jako být nohama na zemi, ale spíš opravdu, možná to bylo takový osudový rozhodnutí, možná prostě Určitě. opravdu srdce, srdce tě tam netáhlo, jako splnila jsi něco v životě, že si byla chvíli prostě na té konzervatoři v, tým, tý, v tom oboru. A pak si zjistila, že třeba Tě to táhne někam jinam. No, asi tak. Ono je to prostředí plné rivality. Mm -hmm. A když je člověk neustále pod uh, takovýmhle tlakem, tak pak vlastně uh, pak ta láska k té věci se může taky tlout s nějakou, s tím druhém frustrace. Mm -hmm. A což už mi nedávalo smysl, jo, protože buď to člověku jde tak lehce, že je tam ten flow, kdy tě to opravdu baví, ale pokud to má i frustrovat, že nejsem dost dobrý, a tak, tak vlastně v tom jsem neviděla štěstí mm -hmm. do, do budoucna Rozumím. pro sebe. A co to plávání v té době? Plávala si furt, nebo, nebo už? A, do konce základní školy, pak když jsem mm -hmm. přestoupila na konzervatoř, tak jsem uh, s tím přestala. Jo, jo takže no, pokračovala si no, no. jenom směrem i směrem, ty konzervatoře a toho ano, ano, tam to byla pro mě i taková pauza sportovní, kdy jsem uh, sice pořád nějakým způsobem sportovala, ale rozhodně ne pravidelně. Mm -hmm a to jsem se vrátila zase až v pozdějším věku. Jasně, jasně. Dobře, takže to byla konzervatoř, pak si teda uh, se rozhodla, že nebudeš uh, profesionální zpěvkyní, no. ale zůstala si u toho nějakým způsobem, jo? Jako pak vlastně si šla si teda jako by na tu vejšku a studovala si kulturologii? Ano, kulturologii. A to, to bylo jako pak... protože proto, že jsi chtěla zůstat blízko té hudbě, nebo jak se dostala na ne, tu kulturologii? Vůbec ne, vůbec ne. Já jsem uh, po skončení konzervatoře jsem si vlastně Ono seš tak vlastně na konzervatoř většinou, i když ne všichni jdou po základní škole. Mm -hmm. A teď seš, opravdu máš klapky na očích a jedeš jenom hudbu. Mm -hmm. A teď najednou, když jsem tu konzervatoř vystudovala, řekla jsem si, tak co teď? Tak jsem vlastně neuměla nic jiného než, než hudbu. A filozofická fakulta byla pro mě spíš, um, že jsem si chtěla trošku rozšířit obzory. Mm -hmm. A... a a vlastně mi to přišel jako jeden, jeden z oborů, kde mám šanci se dostat, mm -hmm. protože jsme na konzervatoři neměli ani matematiku, ani chemii, ani fyziku. Takový mm -hmm. ty normální... – Je to úvce zaměřený. – Je to úvce prostě zaměřený, jako... no, no, no. Mm -hmm. Takže jsem uvážela, ten obor se mi líbil, uh, byť o jeho nějaký praktický použitelnosti vždycky se vedly uh, diskuze, ale vlastně jsem ráda, že jsem uh, tento obor dělala, mm -hmm. uh, bakaláře tedy, a um, takže vůbec ne, ta motivace nebyla to, že bych chtěla zůstat s hudbou jo, nebo jo, s kulturou. – Rozumím. No, ale to je, to je zajímavé, protože jako já když se jako takhle podívám z boku, nevím, jestli to vidíš stejně, jo, ale prostě já ty, to, ty souvislosti tam vidím, protože dneska to, co děláš, Hmm. vlastně ředitelku toho festivalu Americké jaro, tak tam vidím jako propojení jakoby obou těch oblastí, že jo? Rozhodně. No, no, Rozhodně. Protože, já jsem to měl podobně, když si studoval jsem žurnalistiku a v podstatě jsem se dostal na ty žurnalistice, protože možná svým způsobem to vypadalo jakoby nejjednodušejíc, jako hmm. určitě jsem měl nějaký vztah k psaní v té době, takže to byl trošku motivátor. A, ale potom prakticky jsem žurnalistiku nikde v životě nikdy nedělal, ale spoustakrát mi pomáhalo to, co jsem se naučil, jako v jiných věcech dneska třeba jako vedu tenhle ten podcast a to je svým způsobem taky jako žurnalistika. Jakoby, ano. protože jsem, měl jsem, měl jsem i nějaký, nějaký, v tomhle tom, nějaké hodiny vlastně v tomhle tom, v té oblasti. Ale jenom prostě vidím ty souvislosti, že člověk někdy si vůbec neuvědomuje ani jakým způsobem ho ten život vede a pak když se podívá zpětně, tak tam jako ta červená, ta červená niť prostě, jako je tam vidět, no. Jo, určitě, určitě. Hmm. Já teď zpět když se na to dívám, protože když jsem ještě studovala to kulturologii, tak se mě neustále ptali kamarádi, rodina a jako, co to studuješ a k čemu ti to bude a co. A já jsem vlastně sama úplně nevěděla. já Jsem říkala, mě to teď jenom baví, baví mě to hmm. téma Jo. A když ke mně přišla tahle ta nabídka, pracovat pro americké jaro, tak to vlastně všechno začalo do sebe zapadat. Mm -hmm. A to mi jenom potvrzuje, že byť pro někoho to může být, um, jakože jsem trošku střelec, ale že když člověk jde do věcí nějak intuitivně srdcem, že oni se pak složejí, mm -hmm. že oni mm -hmm. pak zapadnou do sebe. A zatím se mi to potvrzuje. Skvělý. <laughs> to je moc dobře. Prosím tě, americké jaro, teď si vlastně se toho dotkla, uh, řekni mi, jak, jak jsi se k tomu dostala, uh, už to děláš pět let v podstatě, jestli jsi, jsi nepletu... Šestým, no, šestým rokem, no, šestým rokem. Jak jsi se k tomu dostala? No to byla taky náhoda, <laughs> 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 že jsem uh, prostě přes kamaráda jsem se dozvěděla, chtěla jsem dělat, zrovna jsem čekala druhé dítě a říkala jsem si protože u prvního syna jsem studovala, tak jsem si neuměla představit, že jenom jako mám dítě, mm -hmm. ale chtěla jsem něco, tak jsem se seděla s kamarádem klavíristou v kavárně a nějak jsem mu říkala ty svoje, co teď řeším, na čem teď přemýšlím a on mi řekl, hele, tady je zajímavá paní, jmenuje se Jiřina Rebáčková, vede festival Americké jaro. A vím, že nikoho schání. Nechceš jí napsat? No, tak jsem mi napsala. A mimo to, že jsme se tedy domluvili, tak jsem uh, tímhle s tím získala neuvěřitelnou uh, přítelkyni, velmi inspirativního člověka. Mm -hmm. uh, a možná by stálo za to, nebo bych o Jiřince ráda něco řekla, protože to je žena, která stála u zrodu klubu angažovaných nestraníků. Mm -hmm. uh, s jejím mužem uh, Ludvíkem Rybáčkem a po 68. nebo 69. emigrovali do Ameriky. Tam Jiřinka pracovala um, jako různá editorka v novinách a pak, nebo editorka v různých uh, novinách a pro různá mm -hmm. nakladatelství a pak taky jako, uh, teď myslím, asistentka na Princetonu. Mm -hmm. A po revoluci se sem vrátili a vlastně jejím posláním, nebo co si vzala za svý, je podporovat vědu, kulturu, umění v Čechách. Mm -hmm. Takže eh, po ní jsem to pak po roce převzala ten projekt. Že ona to založila. – Ona to založila jo. a vedla to tady. Ta náplň byla asi dost odlišná než to, co dělám dneska já, mm -hmm. nebo jak ten festival vypadá dneska. Nicméně nějakou tu linku držíme a jsem za to setkání s, velmi vděčná. Takže další osudový okamžik. Tak, přesně. Který Hezký. si nevymyslíš. Jo, jo, přesně tak, přesně tak. Pěkně to tam všechno jako pak zapadlo a spojilo se, tak jak jsi, jak jsi říkala. No. Tak. Co se ti tam všechno podařilo za těch pět let, prosím tě, dosáhnout? Um, ten festival nebyl tolik, až tolik, tolik zaměřený na hudbu. Přitáhla jsem tam uh, víc jazzu, mm -hmm. uh, víc pro, um, jako asi lepší umělce, mm -hmm. významnější umělce. Je to um, asi ta dramaturgie má víc nějaký směřování, má víc cíl, je víc propracovaná, mm -hmm. než byla předtím. Uh, No a asi tak bych vlastně, protože vždycky každý projekt je trošku odrazem té osobnosti, která ho vede, a neznamená, mm -hmm. že to, že to předtím bylo jiný, tak se vždycky bojím, aby to neznělo špatně vůči tomu, jak to vypadalo minule. Takže asi v tomhle se to hodně změnilo. A teď jsi, teď jsi řekla zajímavou věc, že to odráží tu osobnost. Jakým způsobem jako myslíš, že to odráží tvou osobnost? Jak, jak jsi do toho dostal svou osobnost? V, jaký, v jakým směru? Mm -hmm. Pochopil jsem teda jakoby, typem hudby, že jsi dostal do toho jazz. Mm -hmm. Čem jiným? Uh, no a asi to je, ten, to, to je ten hlavní bod, protože mm -hmm. uh, Jiřinka a i ostatní spolupracovníci nebyli muzikanti, neměli mm -hmm. hudební vzdělání. Ty jsi říkal, že to nebylo tolik o hudbě v té době, jo. Ano. Ano, mm -hmm. byly tam jako koncerty, taky, ale. Um, Jo, protože ta dramaturgie při tvorbě dramaturgie se člověk musí udělat nějaký. Za prvý musí vědět, jakou dramaturgii chce dělat a měla by mít nějakou linku, aby do sebe zapadala, dávala smysl. Uh -huh. A předtím to asi bylo víc nahodilý. No a takže ona tam byla, ale tím, že já mám hudební vzdělání, tak pochopitelně a přirozeně jsem asi víc nebo šla víc do hloubky, uh -huh. co se týče hudby. Jasně, chápu. Mm. Uh, ty jsi vlastně zmínil ten jazz. Mě by zajímalo, jakým způsobem vlastně se dostal do toho a k tobě jakoby jazz, protože operní zpěv, pak jazz, ty dvě věci jako nejsou pro mě, jakoby jsi moc podobný. Jak, mm. Jaká je tam spojitost? No já jsem milovník hudby <laughs> a, a, toto spoje a jazz je pro mě uh, obor nebo odvětný nebo žánr, který je velmi uh, stejně jako klasická hudba. Má je téměř bez hranic mm -hmm. a má spoustu tak jakoby vedlejších cestiček, různě se dá promíchávat, je velmi zároveň je ale um, instrumentálně velmi technický, to mm -hmm. znamená, že ti muzikanti na to musí být velmi dobře, mm -hmm. musí být velmi dobrý ano. muzikanti, nebo nemusí, samozřejmě nemusí, ale když se bavíme o špičkovém jazzu, tak ano, Hodně muzikantů taky má uh, třeba klasický background, že vystudovali uh, třeba klasický klavír nebo mm -hmm. ten obor um, jakoby klasické hudby a pak teprve uh, přešli k jazzu, protože zase. No ono se to prolíná. Ten, ta klasická hudba vlastně dostaneš, je o interpretaci, dostaneš noty, ten zápis tam je, je tam mm -hmm. rytmus mm -hmm. a teď je na tobě, jak tu skladbu zinterpretuješ. A, tam už, ta, a ta interpretace odráží to, jaký jsi, jak vnímáš tu hudbu, jak vnímáš toho autora, mm -hmm. takže můžeš hezky ty odstíny šedí sledovat v téhle rovině. Kdežto v jazzu, ta je, v jazzové hudbě ta je hlavně o improvizaci uh -huh. a tam zase si můžeš vyhrát s, nějakým, s nějakou jinou formou kreativity než uh -huh. u klasické hudby. Takže um, ale, takže tam bych to asi spojila, ale obecně já se ani uh, sice to směřujeme na klasickou hudbu a jazzovou hudbu, ale v podstatě se nebráním i jiným žánrům, uh -huh. když, když je ta příležitost, protože si myslím, že hudba je buď dobrá nebo špatná. A i tam by se dalo diskutovat, co je to špatný, co je to dobrý. Asi nemám ráda jako věci jako ve, velmi jako primárně jednoduchý nebo, nebo levný, když je ta mm -hmm, hudba, mm -hmm, když mm -hmm. nemá opravdu hloubku. Jasně, jasně. Rozumím. Jo, jako já z toho, co jsi popsala, tak tu spojitu vlastně hned hned vidím, jo, mezi mezi jazzem a a mm -hmm. hudbou, protože uh, Jo, asi, asi v tom prostě, že ty muzikanty musí být opravdu dobří, aby to mohli podat. A mm. pak jako právě ta kreativita, podle mě kreativita a improvizace toho jazzu, Vyžaduje opravdu um, úroveň, kdy ten člověk si dokáže prostě s tím hrát, aniž by o toho nějakým způsobem musel přemýšlet. Jo. To je asi v každém... Ano, ano. I, I ve sportu je to podle mě takovým způsobem. Uh -huh. Je to o tom, jo, že já nevím, když si vezmeme nějaký třeba fotbal například, tak nejdřív podle mě a asi u každého sportu, je to tvrdá dřina spoustu let, uh -huh. než se člověk dostane na takovou úroveň, že opravdu jako musí vypn může vypnout hlavu ano, a může vlastně nechat jenom to tělo jakoby vykonávat, protože tomu tělu jako důvěřuje naprosto a to tělo Absolut. ví, co má dělat. No. Absolut. A ten, ten jazz a ta hudba, jako obecně si myslím, že je to, že je to podobný. To je to flow. Ty jsi říkal teď flow, ne? Zmínila ano, ano, ano změnila jsem v Protože současný. no, protože, protože tady třeba o flow jsme se hodně bavili s Martinem Pekem, skateboardistou a mm -hmm. ten vlastně tady mluvil hodně o tom, jak se chce, nebo jak se vždycky dostane do toho flow a prostě jako nechá, nechá to plynout a a to je, to je přesně o asi taky tady i, i, v, i v té hudbě. Naprosto, naprosto. Jo, ten jazz je o nějakým, opravdu o nějakém tom flow, kde prostě oni to nechají jenom plynout ano. ze sebe. Já myslím si, že i jeden, teda neumím vůbec improvizovat a nikdy jsem přesně ten notař, který dostal zápis uh -huh. a, pak, a pak hrál což mě docela mrzí, protože to je i zajímavá katarze, se někdy sednou k tomu a aby chopen prostě to pustit, to, co zrovna prožívá přes hudbu, jo, jo, jo. ale určitě jazzový muzikanti, to je jedna z důležitých věcí, které se učí, aby byli schopni vlastně moc, vlastně najít tu cestu toho flow, mm. aby opravdu jenom, aby to šlo lehce, ta hudba. Aby ta improvizace byla jako plynula, tekla. Jo, přesně tak přirozená, vůbec jako to nějakým způsobem ne, neřešit, jako co zahraju, jak to zahraju. Přesně, přesně. <laughs> Skvělý. Uh, mě by zajímalo, jako ještě když, když trošku uhneme a vrátíme se jako, nebo vrátíme se my jsme tam ještě u, u, vůbec skoro nebyli, jako by k tomu sportu, <laughs> jo, ale uh -huh. mě by zajímalo třeba, jestli si měla tu možnost potkat nějaký hudebníky, který třeba zároveň byli dobří sportovci. No, to jo, to je vlastně zajímavý, ale to není tak dlouho, co jsem se dozvěděl, dozvěděla o Josefovi Špačkovi, mm -hmm. který ho doufám, respektive když ho neznáte, tak je to uh, velmi jeden z nejlepších houslistů, mm -hmm. z mladé generace houslistů mm -hmm. českých. A taky Miroslav Sekera, úžasný klavírista, tak jsem se teď nedávno dozvěděla, že vášnivě jezdí na silničním kole. Hezký. Tak to mě mm. to mě překvapilo. Takže určitě se najdou muzikanti. Teď mi zrovna uh, nikdo další nenapadá. Asi nás není moc, ale určitě se najdou lidi. Zajímavé že protože jako americké rozveme často uh, americké muzikanty, mm -hmm, mm -hmm. tak uh, většina z nich, uh, jak, byste si, jak byste si představil jazzového muzikanta? Teď si představ New York. Uh, pozveš si muzikanta, tak mm -hmm. nějaký prototyp osobnostní. Tě, jako se ti něco? První je, je to Černoch. Uh -huh. uh, jako asi, asi prostě má jako nějaký takový jako kůz sáčko na sobě. <laughs> <laughs> uh, asi vůbec ne sportovní postavy, spíš možná jako má trošku pupek. Jo. Uh -huh. takový v puse třeba, <laughs> v druhé ruce jako asi nebo někde postavenou sklenku z whisky. <laughs> <laughs> jo. <laughs> Asi tak. No, tak. a to by si se divil, protože dnešní generace jazzových muzikantů, to jsou vlastně kluci, který, protože když dostaneme rajdry od těch muzikantů, tak víme, co rádi jedí a většinou jsou to vegetariáni, vegani. Mm -hmm, když mm -hmm. přiletí, tak se nás zeptají, kde si můžou jít hezky zaběhat, tak aby poznali okay, Prahu. Okay. A dokonce třeba na jaře jsme měli otvírat festival Danem Tepfrem, což je úžasný klavirista jazzovej. A ale je na pomezí jazzu a klasiky, vystoupal klasický piano, a tam ten třeba miluje horolezectví, běhá maratony, mm -hmm. jezdí mm -hmm. na kole, hraje tenis. A jo, takže to je zajímavý. Ale opravdu mm -hmm. často většinou jsou to lidi, kterým velmi záleží na tom, co jedí, často zajímavý. sportujou a nekouří. To teď, když přemýšlím, tak si neuvědomuju, jestli vůbec někdo někdy z těch muzikantů, který jsme měli a že jsme jich na festivalu měli, Myslím, že nikdo nekouřil, takže... Hodíš no to jsou ty stereotypy, no, no, jako no z těch no. amerických filmů. <laughs> jo, jo, ale já když jsem se tě zeptala na tu otázku, tak jsem si taky v hlavě jako vybavovala asi svůj stereotyp aha, a přesně aha. jsem čekala, kdy řekneš cigáro a pak jsem si říkala, tak co řekne, řekne víno, nebo, ale první jsem měla v hlavě whisky a ty jsi to řekl, <laughs> takže... <laughs> jo, jo, no já si vybavuju uh, La La Land a uh, ten uh. Jazzway band tam ano, ano. Uh, No je pravda, že úplně, ale jako jo, byly tam takovýhle, vlastně jak chodil hrát do těch klubů různých jazzových, tak ano. prostě tam byly přesně tyhle ty prototypy, možná jako který jsem já si představuju. Mám takový pocit, aspoň když si to vybohu z toho filmu, no. Ale ty, ale já myslím, že nejsi sám, hmm. kdo má tuhle představu, asi obecně o muzikantech, protože k tomu asi vybízí, když si představíš, že jsou často, tráví čas v klubu no, nebo jasně, v koncertních sálech, jasně. Tak... Co tam? Jo. Mě Včera napadá mě, že včera jsem zrovna uh, koukal na zase trailer, uh, už dávno to znám a chci se na to podívat. Uh, Motley Crue, uh, metalová nebo hardrocková skupina z co to, to jsou 90. léta. Mám tam jednu hrozně jako oblíbenou písničku od nich a na Netflixu je film o nich a Aha. Jmen, myslím, že se jmenuje Dirt. A je to o tom, no, v té době ty kapely, prostě to byla, jako byl alkohol, sex a drogy, jo. A prostě přesně, jakože ten film a... to všechno ukazuje. Mm -hmm. A teď jsem viděl nějaký klip s nimi před několika lety, nějaký comeback a ještě se jako že drží, jo, ale, ale prostě jako, jako je tam, je to za, na, za, na nich zanechaný, jsou ty stopy, no, prostě těch jako těch hudebníků tady. Jo. Ale tak to jsou ty rokový, tak to jenom jsem tak odbočil, jenom že... <laughs> No a mimochodem to, to flow, kdy jsme, když jsem zmínil vlastně La La Land, tak uh, právě ten uh, hlavní hrdina tam jako, no, uh, Ryan, uh, tam byl jako, mě, takový, měl takových ty okamžiky, kdy prostě hrál to, co chtěla hrát a byl v tom flow, tam mm. to, byl, na mě, to na něm to bylo vidět. No tam to bylo hezky, ten film mám ráda, protože uh, tam byl vidět ten s čím, že bojuje asi hodně i světových mm, uh, mm. jazzmenů, že občas musí a lavírovat nebo balancovat, mezi tím hrát opravdu to, čemu věří a to, kde jsou to oni. Jo, a pak jo, jo. si musí vybrat i nějakou kapelu, kde vydělají ty peníze. Jasně, no. Aby mohli, aby měli z čeho žít. Mm -hmm. Tak tam to bylo hezky vidět. To musí být uh, velký dilema, no. Jo, jo, představit, jo. Je. Mm. <laughs> uh, Já jsem vlastně se, uh, možná nezapomněl, já se na to můžu zeptat teďko, ale je to asi možná krok zpátky jakoby k, uh, k těm studijním letům. Mm -hmm. Co prosím tě etologie? Já jsem mm -hmm. si musel jako tu etologii najít, abych zjistil, co to je a jakým způsobem do toho zapadá etologie, mi vysvětli. Ale řekni nejdřív, co to je etologie. No je to obor, který studuje člověka. Studuje člověka? Ano, jo? ano jeho chování. Takže to je to je o člověkovi? Ano, ano. To já si jsem našel něco s... jiného, tak to jsem možná jako, to jsem no, našel. No tak si možná našel etnologii. Ne, etnologie, já jsem nedal etologii, a dočetl no. jsem si, že to je spíš právě jakoby nauka o zvířatech. Ne, to byla je etologie člověka a etologie. Aha. A ta, to, co myslíš ty, to je Konrad Lorenz. Ano, Aha. ten studoval uh, živočichy v jejich prostředí, protože do té doby se studovali jo, v laboratořích a on přišel na to, že je vlastně lepší je studovat uh, v tom jejich přirozeném prostředí. Uh -huh. A tohle to byla etologie člověka na, uh, na FHS. – Jo, dobře, to no tak už, už vidím to souvislost, tak já jsem říkal na začátku, že se možná budeme bavit i o zvířatech, a protože jsem hmm. si myslel, že etologie je právě je, je o zvířatech, studium zvířat, jo, takže ne. no tak to je ale tím pádem já tam vidím další prvek jakoby do, to, do toho pucle, do toho puzzle. – No trošku jo a trošku, ale jo, č, částečně jo, protože ta etologie se zabývá studiem lidského chování. Mm – Mhm. A, a tak to by si našrouboval asi do všech povolání. <laughs> Jo, ale tak jako kultura kultura vychází jako z lidského chování nebo myslím si, že tam spojit určitě je, ne, nebo No tak kultura je asi takový fenomén trošku uh, lidský. Uh -huh. Vlastně tím se tím se odlišujeme od zvířat, uh -huh. že jsme, ne, že by zvířata úplně nebyly schopny kreativního myšlení, ale asi pro lidi je to s uh, takový jako specifikum, uh -huh. něco speciálního. A já jsem se na ty kulturology, uh, ono to byla sociokulturní antropologie, uh -huh. nazvali to z nějakého důvodu a já jsem se zabývala mateřským chováním a proč jsem pak šla studovat etologii, že uh -huh. jsem tam vlastně v tom studiu pokračovala, takže jsem, nevím, dělala třeba i evoluční biologii u Jaroslava Fleigera. Uh -huh, uh -huh. Pak už, nepamatuji, jak se ten předmět jmenoval, ale u Stanislava Komárka, takže jsem se zabývala studiem chování. Tam uh -huh. jsem trošku jako asi odbočila nejvíc. Jo. Uh, no, měla jsem uh, možná po těch studiích umění a hudby se měla chuť uh, mít něco, co je víc uh, uchopitelný, možná uh -huh. jako víc nějaký studijní obor ve smyslu, že hodně čteš, jo. trošku memoruješ, jo. přemýšlíš, píšeš. Takže, ale je pravda, že se to zase v nějakým smyslu schází. Uh, možná, protože v rámci festivalu děláme i... Třeba výstavy, ale děláme i besedy většinou mm -hmm. ve spolupráci s knihovnou Václava Havla, tak tam mi asi pomohl tady ten rozhled, když vymýšlíme dramaturgy tady těch pořadů mm -hmm. v knihovně, tak mi to určitě pomohlo. To rozumím. No dobře, tak teď teď jsem se jsem zase a... pochopil. Jasně a hlavně, hlavně, že jsem si to nechal vysvětlit, abych abych viděl, o čem je řeč. No a dobře, dobře, paráda. Já bych takhle postupně se možná dostal už jakoby k tomu sportu. Jo? protože to je vlastně velká část tvého života. A ty jsi zmínil na začátku plavání. Uh -huh. Jak dlouho si teda jakoby trénovala, nebo chodila na to plavání? No, v podstatě od čtyř let. To se mi věnoval uh -huh. tatínek a pak a to jsem začala chodit na takový ty dětský plavání uh -huh. a od druhý třídy na základní škole už jsem byla ve sportovní třídě plavecký, uh -huh. kde už jsme se tomu věnovali úplně naplno. A to jako rodiče z tebe chtěli mít teda sportovkyni, jo? Mm, no oni to ani oni nikdy na mě s něčím jako úplně netlačili, ale mě to bavilo. Uh -huh. Já jsem k tomu sama tihla. A no ty spíš podporovali v tom. Takže mě v tom podporovali. Jo, no. uh -huh. a jaký jiný sporty ty teda pak si dělala dál? No, během, během, dětství jsem dělala v zásadě plavání, ale jenom to plavání. Ale samozřejmě ten trénink obnášel i tréninky běhu, pak nějaká práce ve fitku. Jo, takže mělo to, sport byl součástí každodenní, každodenní součást mého života. A až teprve vlastně před pár lety jsem objevila kolo. Mm -hmm. Ten běh mě tak jako provázel, říkám, protože to byla součást tréninku plaveckého chodit i běhat. No, ale teď asi je mou největší vášní kolo a to jsem objevila pár let zpátky to není tak dlouho. Mm -hmm. A mezi tím, mezi plaváním a kolem, bylo něco jiného? No, pak ještě ráda hraju tenis, ale to je opravdu jako rekreační. A pak běh, no, běh. Jo, jo, takže. Tam jsou ty tři disciplíny teda, jo? – Ano, ano. Jo, – a, a vlastně dostáváme se k tomu, jakože ty, ty jsi mi říkala jako původně, že zmínili jsme to slovo triatlon, pak jsi mm -hmm. říkala, ale že úplně jako tomu triatlon nechci říkat, že je to spíš o těch disciplínách, ale prostě jako i ne v, tý správ, v tom správném pořadí. Jo, mm -hmm. ale v dnešní době jako teda se věnuješ jako všem třem, jo? Mm -hmm. Plavání, běhání a kolo. Mm – -hmm. jo. Ano. Jo. – A taky vím, že o tom, že vlastně ty máš nějaký jako vlastně nějakou špici sportovní tady v tom, jo? že vlastně jako nejsi a nechceš si říkat nějak, že jsi prostě atletka nebo jako profesionální sportovkyně, nebo že nechceš no jako daleka, nějaký ne. výsledky. <laughs> tak, ale vím, že, vím, že prostě zase, zase to bereš docela vážně, tak mi řekni mm -hmm. jako na jaký, na jaký úrovni vlastně jako by to děláš teďko a o co se, o co se snažíš v, tom, v tom sportování. No, o co se snažím? Asi Takhle, nejsem jenom sportovec, kterou, který nebo nejsem člověk a je vlastně o mě hrozně těžk, těžce se mi v sobě mluví jako o sportovci, protože se v zásadě scházím s lidma, kteří jsou mnohem, nebo dělám ty sporty s lidma, kteří jsou výrazně lepší než já. To jsem a... tady už slyšel jako párkrát. <laughs> Takže je mi takový až hloupý, je když si představím sebe vedle nich a teď, že já tady sedím a mluvím o sobě jako sportovkyně. v první řadě je to pro mě zábava, relax, velmi důležitá součást mého života, ale zase jsem člověk, který se rád zlepšuje, rád se posouvá dopředu mm -hmm. a mám ráda ty výzvy, když, nebo jsem lehce point collector, takže se koukám na ty čísla, jsem ráda, když jsou lepší mm -hmm. a, a lepší, ale asi pro mě vůbec není, tím, že jsem soutěžila od malá, a vlastně v to, takovém tom prostředí plný rivality jsem byla jak ve sportu, tak v umění, tak mm -hmm. tomu třeba ne, netíhnu vůbec. To mm -hmm. jsem si nějakou soutěž vyzkoušela a vlastně jsem zjistila, fajn, ale spíš po společenské stránce, než po té, že bych, bych ji potřebovala. Mm -hmm. Vlastně najednou cítím takový jako tlak na sebe, který nemám ráda, protože sport je pro mě radost a je to, když si dávám já sama cíle, je něco jiného, než když je to v té v grupě, takže... Mm -hmm. Čeho chci dosáhnout, je to asi takové jako osobní, můj oso, moje osobní soutěž mezi uh, mezi sebou sama, protože co je pro mě sport, nebo co je pro mě takový benefit velký, je, uh, že mě hrozně učí se naučit chápat samu sebe. Uh -huh, v těch chvílích, uh -huh. když jedeš dlouho na kole v nějaké intenzitě, teď tě to bolí chvilku, pak kolikrát je ti zima, pak je ti vedro. Tak se dostaneš na hranu, kdy opravdu o sobě přemýšlíš a sleduješ, co se s tebou děje. Protože mm -hmm. občas je čas dojezdím s někým. Teď, jak jsem říkala, téměř po každý jsou ty lidi lepší anebo o hodně lepší než já. Mm -hmm. Takže musím zápasit se vstekem, že jakože se vstekám, že mi to tak nejde, nebo se říkám, ty to tak bolí, já už na to kašle, já prostě slezu z kola a nevím, se běhnu na vlak, ale ono to často nejde ani na ten vlak, takže to dojet musíš. A najednou a naučila jsem se v tomhle stavu, kdy jsem taková, jako, že něco hrozně prožívám, tak si říkám, co se to děje, proč, proč, to tak je? A navíc jsem zjistila, a to už jsem si zase pracovala třeba s hudbou, když jsem vystupovala, jak je to všechno o hlavě. A vlastně si uvědomuješ a tam se fakt dostaneš na tu dřeň, a teď si řek, říkám, ty Zdeničku, co se to s tebou děje, proč to máš takhle? A teď a hrát si je i s tou bolestí, jo, že když si řeknu, že to tak bolí, já už to nedám nebo nemůžu dechat, protože takovýhle vedro. Ale když si jenom řeknu, Ježíš to bolí, no tak to, je, tak to je vidět, že něco dělám, no tak pojďme do toho. Najednou mm -hmm. prostě šlápneš do toho a ty zjistíš, ty, a tak to tělo to dává, takže ten limit není moje tělo, ten limit je moje hlava. A takhle, když se s tím člověk hraje, no to mě na tom asi baví nejvíc. Že opravdu tam vyčistím tu hlavu a pak stejné věci se mi daří aplikovat v životě, v práci, protože mm -hmm. se najednou uvědomím, uh, uh, prostě jo, vztahy, ti přináší různé situace, které musí říct, že jsou občas bolavý, občas trápí člověka nikdy. A vlastně mi pomáhá aplikovat tyhle znalosti mm -hmm. z, uh, ze sportu i na tyhle věci a funguje to. Takže všechny úhel pohledu a je to v hlavě. No, já jsem tady měl minulé uh, Honzu Kareše, uh, což je rekordman ve schybech a mm -hmm. ten má moto uh, bolest je mýtus. A v mm -hmm. podstatě bavili jsme se o tom, jako o té bolesti, jak to vnímám. On říká, hele, to není o tom, že jako si zlomím nohu a prostě říkám, mě to nebolí. Uh, mm -hmm. Je to přesně o tom, že uh, on dělá za hodinu, jestli se nepletu, 1198 chybů, mm -hmm. jo, a pak jako za 24 hodin skoro 7000 chybů. A prostě je to o tom, že je to spíš právě jako že překonávat i tuhle tu svalovou bolest a vlastně jako být na sebe zlej. A on říká, že přesně, že to není pro každýho. že opravdu mm -hmm. jako musíš, on to říká tak musíš umět být na sebe zlej. Prostě jo, a hmm. jako prostě sedu kopat k tomu, aby se jako to hmm. překonal. To je jeho přístup. Jako jo. Já nevím. to myslí, jsem taky říct, je... že to je úhel pohledu, protože já třeba rozhodně nechci být na sebe zlá. Spíš <laughs> mám zase můj pohled, je, že si říkám, že my jako společnost mám pocit, nejsme zvyklí na bolest. Vokamžiku, kde je, bo, je bolest, hmm. ať už psychická nebo fyzická. Tak si řekneme, když je to psychické, to přejde, to bude dobrý. Uh -huh, to prostě uh -huh. zítra, to, nebo si, nevím, dám sklenku, zhulím, nebo já nevím, co, co všechno uh -huh, uh -huh. vlastně můžeme dělat, aby jsme jim potlačili, dám si prášek. Hlavně to necítit. Hlavně to necítit. Stejně to s fyzickou, jež to je, ano, je pravda, samozřejmě, bolest je nějaká reakce těla na to, že se něco děje špatně. Uh -huh. A máme si říct, aha, tak jo, má, má nás to zastavit, abychom přežili, je to nějaký evoluční mechanismus. Ale stejně si myslím, že my, jsme, my se tak bojíme jakýkoliv bolesti, že hned, ní utíkáme. A možná mm. proto, protože já v podstatě jsem bolestínek. Já se odmala považuji, vím o sobě, že nemám ráda bolest, a tím spíš že pro mě zajímavý s ní pracovat. Mm -hmm ale asi ne v tom smyslu být na sebe zlej, protože naopak já si myslím, že se máme být na sebe učit být hodný. jsme, <laughs> že spíš máme problém právě tady z tohohle prostředí a možná z různých jako nějakých výchovných návyků našich rodičů, že jsme naopak na sebe uh, přísný moc, že možná je hezký být k sobě hezký, ale to neznamená, že, že nechci přijímat bolest. Uh -huh, uh -huh. Jakože chci být na sebe tak pořád hodná a na svoje děti, že Nemyslím si, že bolest je důležitá součást, že nemáme chtít vždycky jenom utíkat, že nás hodně učí. Jo, Souhlasím souhlasím s tím. I Teď, jak jsi říkala, že vlastně to tělo, když tě něco bolí, tak je to signál, že není něco v pořádku. Tak mm -hmm. hele, podívej se na to, začni to nějakým způsobem řešit mm -hmm. a nejenom prostě to vymazat. A... Přesně tak. A my mm. těma práškama to jenom tišíme. Tišíme, ale mm. neřešíme. No, protože řešení znamená se s tím trošku potkat a i se s tou bolestí ještě chvilku bejt. Jo, jo, to je ta červená lampička, jako která se rozsvítí jako v tom autě a jako člověk vlastně jenom vypne a prostě jako si říká: Hele, tak co odsvítí, a ty svítí, ale neřeší vlastně, o jako čem to je. Hmm. Ale to je ta fyzická bolest, a bereš stejně i tu duševní jako, bolest? Ano, ty paralely jo. vidím uh, velmi silně a v podstatě i tam se prolíná ten vztah uh, s hudbou, protože. Obě ty věci jsou pro mě prostředky, jak se dostat na tu, na tu dřeň sama sebe. Mm -hmm. Jo, Kdy mm -hmm. opravdu neřešíš takový ty pravdy, které ti někdo vkloukal do hlavy, nebo co kdo řeší. řeší. Ale opravdu seš na té čisté rovině těch, těch emocí, a teď jsem zapomněla, co jsi se zeptala. To bolesti, že je to stejný v té hudbě? Jsí říkala bolest, že je to stejný v hudbě? A spíš jako v hudbě nezažíváš takovou tu bolest, ale taky ti dovolí nadřeň sebe. Takový, mm -hmm. možná když to řeknu trošku jako kliše, tak je to taková ta pravda, kde opravdu... Uh, Jsi jako sám ze sebou, protože já mám pocit, že neustále, nebo budu soudit podle sebe, když mm -hmm. než jsem se nějakým procesem k něčemu dostala, že že stejně často řešíš, kdo si co myslí, jak to je, co máš naučený, co si můžeš dovolit, nemůžeš dovolit a tohle to mm -hmm. jsou dva prostředky, kdy jsi sám ze sebou. A někdy ti to dovolí, někdy je to flow takový, že jedeš na tom kole, nebo posloucháš nějakou hudbu, třeba mou vlast a tam prostě je to ten výbuch, jako kde je to výbuch štěstí. Mm -hmm. Ale občas jedeš na kole do toho šíleného krpálu, kde to bolí, říkáš si, proč to dělám, proč, jako, proč jsem tady, proč neležím na gauči, anebo posloucháš nějakou teď mě nenapadá nějaká super smutná skladba, kde opravdu spíš než by si vyskočil z té židle a jásal, tak v by vyvolá nějaký jako, ne, třeba neúplně úplně příjemný pocity, mm -hmm. ale, ale seš tam ze sebou, s tím svým pravým nějakou svojí podstatou mm -hmm. a to jsou pro mě, to mi právě dopřává hudba i sport. Mm -hmm. Takovýhle dotek. Jakou posloucháš hudbu teda, když jezdíš na tom kole? Na kole neposlouchám zásadně hudbu, jo. To, to, to beru, jako nebe, ještě jsem to nikdy neskoušela, ale při běhání, tam poslouchám běhání. hodně, to je opravdu, tam se zavřu do toho svého světa mm -hmm. a pak je tam i potkám se i s tím fyzičném, to je, to je úžasný stav, to je úžasný stav, teď právě docela trpím, protože nějakou, asi měsíc nemůžu moc běhat, nebo musím se krotit, jsem mm -hmm. to asi trošku mm -hmm. <laughs> přehnala, tak uh, musím říct, že jsem trošku, uh, že mám trošku absťáky, že mi to chybí. Jo, no, jo, no, jo. <laughs> A na, na kole to nedoženeš? Uh, na, no na kole nemám ten kontakt, uh, na kole nějakou část doženu, ale tím, že to běhání mám spojený s hudbou, Aha. že si tam naposlouchávám různé věci, tak je to pro mě jako taky speciální uh, zkušenost. Jo, rozumím, rozumím. Co chůze? Územě. Nemůžeš to nahradit teďko dočasně? Uh, jo, ale tak to, když mám dost času, tak to raději vědu na kolo, jo, jo, než, jo. než na chů, jako chůzi, mám ráda. Uh, já jsem vyrůstala v Tatrách, jsem z východního Slovenska, takže to mám hrozně ráda, ale to kolo je asi. Zrovna teď jsem byla v Užických horách o víkendu a v saském, Švýcarsku, kde jsme jezdili na kolech a uvědomila jsem si, že to není taková sranda, ta chůze, Že na tom kole je to vlastně jo, takový jo, jo. akčnější. Já k chůzí mám takový zvláštní vztah. Mě, mě teda jako, zjistil jsem, že mě hrozně baví, mm -hmm. ale uh, já kdysi, nevím, třeba když mi bylo 20, 25, tak uh, tak jsem hrozně makal. Jako různý prostě sporty jsem dělal a říkal jsem si, hele, až jednou uh, budu, se dostanu k tomu, že chůze pro mě bude sport. Portem tak mm -hmm. uh, tak na tom budu hrozně špatně. <laughs> a teď prostě jsem na to úplně mm. změnil názor a vnímám to opravdu jako takový nejpřírozenější pohyb toho Asi. těla a prostě dát si, dát si jako uh, nějakých, já nevím, deset 10, 10 tisíc, jo, podle těch telefonů, jak to počítáme, mm. těch 10 tisíc, 15 patnáct tisíc k roku, k roku. tak mi to přijde jako super aktivita. Jo. Ale uh, nevnímám to jako něco, co by mi nahrazovalo jako to makání, jo, mm. že furt jako vyhledávám prostě nějaké uh, sporty, u kterých se pořádně zapotím mm. a vydám ze sebe energii, ale prostě ta chůze mě přijde, že opravdu tomu tělu dává dává jako opravdu toho hodně, no. jako Určitě. celkově. Jo, že to je že to je dobrá aktivita. Tak proto jsem se ptal, jo, jestli máš jako k tomu, jestli vlastně by nebylo dobrý třeba teď právě to běhání jako nahradit dočasně třeba jakou chůzi, aby si mohla vychutnávat zase tu hudbu a být prostě ven, jezdit na tom kole, ale uh, tak jenom takový tip. Jo, děkuji. <laughs> <laughs> uh, ty, jsi, ty jsi mluvila, uh, teď zmínila částečně o tom, nebo částečně docela dost, jako se o tom rozpovídala, o ty spojitosti mezi sportem a vlastně jakoby, m, tou hudbou a i tou práci, kterou máš co ti co ti do toho, co ti vlastně do sportu dává na druhou stranu práce nebo nebo tvoje profese. Jo? Já nevím, jestli to musíš říkat, chceš říkat práci mm -hmm. uh, úplně, protože to má pravdu. nějaký konotace s sebou, <laughs> který jako, nemusí být ani tak příjemný, ale uh, uh, jo, jakoby ta tvoje profesní činnost, mm -hmm. co ti dává do sportu na druhou stranu zpátky. No, to je zajímavý to člověče, to jako spíš vidím to, to, co mi dává sport mm -hmm. do, do života, jako osobního a pracovního, mm -hmm. ale... Co jsi naučila třeba jako za těch pět let uh, v manižování amerického jara? Co ti dalo vlastně jakoby zase možnost uh, aplikovat aplikovat jakoby na tom kole nebo mm -hmm. v tom běhu? No já si myslím, že zase se v tom manažování odrazilo to, že z toho plavání jsem opravdu zvykla na nějaký režim a drill. Uh -huh, uh -huh. Což, což je mi hrozně přirozený, že jsem asi hodně organizovaný člověk. Uh -huh. Tak zase vidím spíš um, to poučení ze sportu uh -huh. i, v, i v tom uh -huh. manažování festivalů. Um, no, ono totiž to je to je vlastně zajímavý, protože ta hudba. Hudba je hodně o emocích uhum. a necháváš je tak jako uh, ty emoce s sebou prostoupit. Když to ve sportu, tam podle mě potřebuješ možná víc rácia než tolik ty emoce, takže nevím, jestli bych. Uh, v tuhle chvíli vidím uh -huh. spíš to ob tu opačnou cestu. Jasně, jasně. Že, že na, naopak uh -huh. vlastně se mi líb zvlád, tím, že jsem emoční člověk, uh -huh. tak díky sportu a tomu, co jsem se o sobě naučila při sportu, se mi líp uh, jako zvládají moje emoce, uh -huh, uh -huh. které sice nedávám tak jako najevo ven, ale vevnitř jsem hodně jako emotivní člověk. Uh -huh, uh -huh. Takže úplně mě nenapadá ta jo, opačná. Jo, jo tak jo, v pořádku. <laughs> já jsem se chtěl zeptat na to, jakým způsobem pracuješ s emocemi, jo? protože... Uh, uh, já to taky vnímám, jako já si myslím, že je to vidět jako na tobě, že jsi emoční člověk, protože jako, jo, jako, myslím, že ty emoce jako, tak jako nějak vyjadruješ <laughs> dost, dost najivo, ale uh, jak pracuješ jako s emocemi? Jako učíš se nějakým způsobem uh, nevím, cíleně, jako zvládat zvládat emoce, nebo... No nejde mi ani o zvládání mm -hmm. emocí. spíš uh, si říkám, spíš si kladu otázku, proč ta emoce je tak silná, jaká je. Spíš mm -hmm. mě zajímá ten důvod, co, co, co tu emoci tak vyvolalo, protože uh, vlastně si uvědomuji, že často je to iracionální, jak reagujeme. Mm -hmm. jo, reagujeme i na nikoho, kdo vůbec neví, co se v nás odehrává nějak. Mm -hmm. Máme tendenci to té situaci nebo tomu člověku dávat za vinu, pak se v ní ještě tak jako hnípat a vlastně, když si uvědomíme, proč byla tak silná, proč zrovna, tak spíš takhle, takhle se učím pracovat s emocemi, spíš zjistit, proč to tak, proč to tak já v okamžiku, kdy zjistím, mm -hmm. nebo se nějak jako odstoupím od té situace, tak už tím přijdu na to a tím se to ta emoce sklidní. Mm -hmm. Že si najednou říkáš, tyjo, to bylo jenom proto, že nevím, jsem se špatně vyspala nebo že zrovna, mm -hmm. jo, vlastně často jsou ty důvody takové jako banální, jednoduchý. Jasně. No. A ono, i když vlastně ty jsi říkala, že spíš vidíš jako emoce právě jakoby v té hudbě, že ten sport, jestli jsem to slyšel dobře, jako mm -hmm. považuje spíš za racionálnější. Mm -hmm. Na druhou stranu, teď si jako mluvila o tom, že hm, když seš na kole, tak jako, já jsem to tak pochopil, že těch emocí zažívá strašně moc. E, jako, že no. prostě jednou, jsi jako seš hrozně ráda, seš v extázi, pak prostě jako seš no, jako A na právě špana. potřebuju zracionální, Aby, aby to vydržel na tom, na v tom jo, protože když jedeš nevím, 100 kilometrů, nebo, a, nebo jsi v náročném terénu, tak tam jsou tam ty emoce, jako nedělám třeba vysokohorskou turistiku, a tam občas můžou být ty emoce i že ti jako, že se dostaneš na hranu třeba, že se hrají se životem jen proto, že ti něco ovládá. Takže mm -hmm. tam právě přijde to rácio, kde, jsi, kde, kde jsem si začala říkat, jako, a proč se tak ste každý dím, to je jedno, že jsi jako poslední nebo Uh, oni to neřeše, jo. Oni navíc rádi, ne, že oni jsou že no, před tebou. No, protože, no, ale já jsem třeba na začátku hrozně řešila to, jako že to si o mě jako pomysli, prostě já vůbec jako nemůžu a teď co mám dělat, abych mohla a měla jsem pocit, že mě ty lidi hrozně řeše a jim to Aha. bylo úplně jedno. Aha. Oni byli rádi třeba za moji společnost, nebo jako vůbec za, za, za jiný věci, takže Uh, no a často se bereme hrozně, jo, to, to je to vlastně, jsem se taky u sportu naučila, mm -hmm. že se bereme moc vážně. Mm -hmm. A Takže jsem se naučila nebrat se moc vážně. Jak na to, prosím tě? <laughs> <laughs> Jakou máš na to techniku? <laughs> no, uh, asi, že kdy, že si představím, že, že jsem jako někdo jiný a koukám se na sebe Aha. a uvědomím si, to ty, ty, to zase není tak jako důležitý, nebo no asi takhle, jako odstoupit si z té situace. A to je, já si myslím, že to je hodně, jako hodně důležitý. Pro mě taky vlastně je to jedna z věcí, jako by, na kterou, na kterých pracuju, myslím, dlouhodobě, co si pamatuju, jo? jako právě se zbavit co nejvíc té sebe důležitosti, jo? Mm. protože tak nějak jsem došel k poznání a různě, různě, jsem o tom i předtím četl, ale došel jsem vlastní zkušenosti k poznání, že ta sebe důležitost ubírá strašně moc jako energie. Absolutně. Jo, protože člověk se snaží pořád jako ve, všech směrech si se udržovat a dokazovat si, že je důležitý v podstatě mm. a vkládat do toho i, i prakticky, když se na to podíváš, jako tak vkládat do toho strašně moc energie mm. a vůbec udržovat si mentálně ten status, že já jsem přece, přece jako důležitý, mm. tak to ti zabírá jako hrozně moc mozkový kapacity. Ale A zjistil jsem, že, že, když vlastně jako na tom člověk vědomě pracuje, tak se uvolní spousta, jako osobní energie, která pak se dá implementovat jako různě jinde. A pak jsou na tom takové techniky, jako já nevím, když jsem četl hodně Karose Kastanedu a vlastně, že tam on poučuje, to ten Don Juan, jako jeho učitel ho poučuje a tam mu říká, že hele, nejlepší jak mi na to je mluvit ke kitkám. Jo, nebo prostě stoupnout si k nějaký malý květince a normálně se snažit s ní bavit se, jako kdyby se zbavil s normálním člověkem. Uh -huh. jako, jo, a prostě cítit se do toho, že jste jako na stejné úrovni a že jste vlastně úplně jako rovnoprávný nebo rovnocený. Uh -huh, ano. a to mi hodně pomáhá taky, jako, <laughs> jako, jedna z těch technik, jo. Ale... jo si... Tak ty vůbec taková lidská vlastnost, že často když ty uděláš něco špatného, tak si to tak jako zdůvodníš, no to já jsem proto teď udělal, protože to, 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 já nevím, dneska to, dneska to. A pak když to někdo udělal, ten, ten, ten druhý, ten jiný člověk, tak si říkáš, no to je vůl, to prostě takhle. A, a, a vlastně, a pak, a pak když jsem si říkal, no jo, ale k sobě takhle nepřistupuji, a v okamžiku, kdy takhle přistoupím k tomu druhému člověku a řeknu si, ale on je možná se chová jako debil dneska, protože nevím, se pohádal s manželkou, nebo ho bolí záda nebo něco, mm -hmm. tak najednou e, vlastně jde všechno líp, ty vyšleš jinou energii tomu člověku jo, a on jo. se najednou e, sklidní. Že mám pocit, poc poc že když prostě ty lidi kolem sebe bereme stejně tak důležitě jako mm -hmm. sebe, anebo, mm -hmm. takže je to vlastně e, příjemnější, lepší. No a ta druhá věc vlastně je nebrat si to osobně, protože to, co si říká, tak jako součástí toho nebrat kcesně, si to osobně. Kcesně. To je taky věc, která jako mě dokáže prostě ničit, jo. Jako já mm -hmm. jako mám hodně mám tendenci spousta věcí si brát takhle osobně a vím, že to je... Uh, Taky, taky žrout energie. No, přesně. A to je proto, že se bereme moc vážně. Přesně tak. A v okamžiku tak. No. A všechno všechno je to o mně samozřejmě, jako jo. řekl, tento to řeknu, no, to o mně. Jako, no. Jak by to nemohlo být, jo, ne, nemohlo být o mně. Ano. Myslím, jsem tak důležitý. Tak, tak, no. Tak a, to je, a to je asi k tomu, k tomu mi pomohl sport. A přesně tyhle ty, vlastně uh, jsem kolikrát přemýšlela nad tím, jestli se dosáhnout třeba u sportu, tak jako přehraju i tenis. Uh -huh. Občas hraju golf, uh, a, a jako jiný sporty ty si ráda jakýkoliv zahraju, třeba i skupinový. A to je zase jiná škola, ale ty vytrvalostní, uh, asi proto k ním inklinu. Že, že že se opravdu člověk může dotknout uh, sám sebe. Se tam oprostíš vlastně svým způsobem, když jsi na tom kole 100 kilometrů a prostě přesně už jako nemůžeš a hmm. jsi vyčerpaná, tak asi asi jako moc času nezbývá na to, jakoby nějakým způsobem myslet na to svý ego. A... No tak, tak, jo. tak. <laughs> Přesně tak. Kolik Přesně. teda ujedeš na tom kole? Jako teď většinou, ta, když vyjíždíme, tak málo kdy jedeme pod 100 kilometrů. Málo kdy jedete pod 100. Málo kdy pod 100. To je síla. <laughs> no, ale zase říkám, ono to záleží taky na tom kole. Dneska jsou ty kola hmm. lehoučky, jedou sami, takže jako No, neumím to úplně posoudit, už mm -hmm. mi to jako, ne, no. To bereš jako normálně. Tak. Je to. Uh, co tě, prosím tě, u toho drží dál? Jako, jako máš motivaci, aby jsi jako nasedla? Jak často teda, mm -hmm. jako ujedeš těch 100 kilometrů? No, teď třeba... Vlastně jezdila bych pořád. Kdyby to šlo, tak jezdím pořád a teď se snažím aspoň jako dvakrát týdně. Třeba teď teď zrovna v té situaci, protože jak jsem i maminka, tak proto právě ráda doplňuju uh, ty svoje sportovní aktivity, oběh a mm -hmm. oplavání, které jsou kratší. Mm -hmm. Vyplavat plavat nejde, tak aspoň to běhání. Tam v podstatě za tu hodinku se člověk uběhne nějaký už pěkný výkon, mm -hmm. to na tom kole na to potřebuješ mnohem víc času. Takže teď za ten poslední měsíc jako, když se dostanu dvakrát na kolo, tak jsem ráda, ale, ale uh -huh. jezdila bych víc, no. A když můžu běhat, tak v podstatě běhám skoro každý den. Jo, jo, jo. Uh, co prosím tě uh, zase jako regenerace, jakým způsobem regeneruješ, odpočíváš uh -huh. u hudby? <laughs> taky, taky u hudby. No, to je jedna z věcí, na kterou jsem, musím, kterou jsem nikdy moc vlastně nějak jako neřešila ve svém mm -hmm. životě. Až začaly nějaké bolesti, nebo jsem zjistila, že mi ten výkon naopak lesa, i když jezdím hodně nebo běhám hodně, tak jsem tu regeneraci začala řešit. A jeden, nebo na škole, jedna z mých paní učitelek tělocviku. A nás celou třídu, nebo dělali jsme jogu všichni. Mm -hmm. Učila nás i matematiku, dokonce i předmatematiku, ale před různými závody nás vlastně učila meditovat mm -hmm. a cvičit jogu. A to mi zůstalo až do doteď, takže je to pro mě právě prostředek jak kompenzace fyzický, mm -hmm. tak, tak i mentální. Takže když si dám jako volný den, tak se, tak se věnuju joze. A medituješ pořád? Uh, jo, jo, jo. V podstatě uh, já už kolikrát říkám i yoga, i když vlastně se třeba nestihnu dostat k těm cvikům, ale víc než ty cviky, ty asany samotné, je pro uh -huh. mě důležitý si najít prostor pro meditaci. A když už zbyde na, ten, uh, na to samotné fyzické cvičení, tak samozřejmě většinou si ho dám, ale snad ta důležitější součást je meditace. Je ta meditace, jo. Uh -huh. A ta joga je jako nějaký konkrétní typ jogy, jako, nebo to jsou jakoby různý cviky spíš? Já jsem začala, nebo ta paní čtelka nás přivedla k hatajoze, pak jsem zkoušela ashtangu, vinyasu a v podstatě teď už mám, jak to dělám dlouho, tak v podstatě jedu pocitově. Mm -hmm. Že vlastně, nevím, jak bych to nazvala, ten svůj styl, ale mm -hmm. opravdu jedu pocitově, jak, jak to zrovna v tendenci, tím, že ať už potřebuju protáhnout, ale vlastně nerada mluvím o joze jako o fyzickém cvičení, mm -hmm. protože si myslím, že je to o, o ničem jiném, takže nejedu ani nějaký jako zajetý sestavy, opravdu intuitivně. Už ty cviky znám tak dobře, že vím asi, kdy, kdy co použít. A tak jak co, jako, jako co bereš tu jogu, teda jako jestli to není fyzické cvičení, tak jak to vnímáš spíš? No je to pro mě asi filozofie a životní styl. Mm -hmm. A intuitivně vlastně, když jsi říkala, že jdeš na to intuitivně, víš předem, co budeš dělat, anebo to je opravdu, že posloucháš sví tělo? – Poslouchám sví tělo. – A co prostě jakoby přijde, tak mm -hmm. jo. jo. Mm -hmm. To Já zjišťuju taky, že tohle je docela efektivní způsob. A mm -hmm. teď dokonce, dokonce hodně mě z různých stran poslední dobou zasáhly jako takový Rádo by, jo, jako kurzy, protože viděl jsem na to i různé reklamy, jako na Facebooku, na Instagramu, mm -hmm. lidi, kteří si vytvořili nějaký takovýhle postup a teď se ho snaží prostě jakoby rozšířovat a učit lidi mm -hmm. další, takový ten intuitivní přístup prostě jakoby ke cvičení a k pohybu. Což na jednu stranu si říkám ze vlastní zkušenosti, přece jenom je to hrozně osobní věc, to individuální, ten mm -hmm. individuální, přístup. Takže nevím úplně, jestli můžeš vymyslet nějaký systém a pak učit ty ostatní, protože přece jenom pak je tomu dáváš nějaké hranice jako a vychází mm -hmm. to a nějaký rám. Ale možná je to zase zpátky k tomu, co jsme se bavili o tom, že člověk nejdřív se musí naučit nabrat dostatek těch zkušeností Přesnýka. v nějakým v rámci a pak vlastně to nechat plynout a už nechat to tělo dělat to sami to co co vlastně chce Určitě. Jo, My často asi... chceme hodně věcí hned, ale některé věci chtějí čas a zkušenost, mm, přesně. takže asi rozhodně je dobrý na začátku, ale já sama, když můžu, tak teď kvůli covidu jsem přerušila kurzy, ale vlastně nepředržitě chodím dvakrát týdně k lektorce, která mi sedla, kterou se máme rádi, mm. sedí mi její styl. Takže se velmi ráda nechám poučit někým nebo inspirovat někým v cvičení jogi, ale, jako, ale není to hned přesně, člověk musí poznat ty cviky, člověk musí poznat tu svoji interakci s tím cvičením, aby mohl sám intuitivně pracovat. Pak pracovat, jasně, že mm -hmm. potřebuješ nějaký ten základ. No, takže na vycházet. začátku je rozhodně dobrý, uh, asi nejdůležitější v joze je na začátku sednout si s lektorem, cítit, mm -hmm. že to je ten můj, protože to je ta nejdůležitější osoba, ten učitel, kdo mm -hmm. tě pak provede a naučí, jak, jak, jak s jogou pracovat. No a to je první. Mm. A co straval řešíš nějakým způsobem jídlo? Jo, to řeším. Jo. No, to řeším. Tak to je jedna z filozofií, vlastně i z té jogínské filozofie, že, že tělo je chrámem pro duši, tak se mm -hmm. máš o něj starat. Mm -hmm. Takže to beru jako něco, co jsem jako dostala tady od přírody, od toto svoje tělo, a že bych o něj měla pečovat a starat, chovat se k němu hezky. Mm -hmm. No a, a důležitá součástí je jídlo. A jakou tam Takže... máš filozofii u toho jídla a přístup hra? Uh, jako nemám je to že... intuitivní taky tak jako? Taky, jako nejsem ani vegan já ani to, vegetarián já to nemyslel ani jsem takhle, no nemyslím jako, že si vyznáváš jako nějaký směr ale prostě jako máš k tomu jako přístup Tak vlastně. no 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 no, no. Hmm. A, a poslouchám ho taky jako naslouchatilu takže já se nebráním tomu když občas dostanu chuť nebo smažený nedostávám hmm. chuť ale ale kdybych dostala chuť na to smažený tak si to třeba možná dám akorát, že to nedostám, ale třeba když dostanu chuť je třeba maso i málo ale když na něj dostanu chu, tak ho s ním taky, uh -huh. já si myslím, že když člověk opravdu uh, my jsme, nebo já nevím, ale u sebe soudím, že jsem určitě měla stav v životě, kdy jsem od toho těla byla odpojena. Kdy mu tak jako nenasloucháš a v okamžiku, uh -huh. když mu člověk začne naslouchat, protože a dopřeje se to být sám se sebou, tak uh, tak slyší i to, co to tělo potřebuje i po ty výživové stránce. Uh -huh. Jo, ale stačí se jako uklidnit a říct si, já teď chci jíst a brát to trošku jako takový malý obřad. I to jídlo, i to, že jim. Mm -hmm. Takže asi takhle e, přistupuji. Mm -hmm. Takže se snažím jako jíst dobře, výživně, tak aby. A to už pak i cítíš. A u toho sportu speciálně, jako že třeba po hranolkách a smažáku asi těžce někam pojedeš, nebo je ti těžko. A, a, a pak zjistíš, takhle se nechceš cítit, že po dobrém jídle se cítíš dobře a jedeš dál. Mm. A co ti, co ti brání v tom propojení s tím tělem? Jak jsi říkala, že by byla jako v nějakým okamžiku nebo období. No to ne, jsem se spíš, jako nic, já si myslím, že k tomu se člověk, jako, že, že jsem se to spíš naučila. Mm -hmm. Jo, že, že možná, já nevím, jestli to tak mají, ale myslím, že to, že mi to, by to třeba potvrdilo víc lidí, ale my jsme často zablakovali ze školy, z, dom, z domova, přestože jsem to ten domov měl takový svobodný, tak tak jsme zvykli nějakým způsobem vyhoví, vyhovět tomu prostředí kolem. Mm -hmm, A možná mm -hmm. jsme často odpojení sami od sebe. Um, takže nic mi v tom tak konkrétně nebránilo, spíš jsem se naučila s ním jako hezky jo, komunikovat. Jo, jo. Hezký. <laughs> no. Zdenko, co máš za plány v nejbližší době? Třeba jako, já nevím, po sportovní stránce nebo po stránce festivalové. No, teď eh, festival se jmenuje Americké Jaro, ale eh, opět jsme přesouvali festival na podzim, takže uhum. ho připravujeme. Máme to skoro hotový. V červnu eh, přijdeme s kompletním programem a tak eh, ty přípravy už teď jsou v plném proudu. Tak uhum. já doufám, že, eh, že se budeme moci potkat s našimi diváky v sálech. A pak se pak v srpnu. S, jsme si s mojí partou nadělili opět závod Gigatlon, mm -hmm. tak, tak na ten, tak to mám takový cíl, na který se budu připravovat. Co to je za <laughs> Takže závod? To je závod takový dvoudení a jsou, je tam pět disciplín. Mm -hmm. Plave se, bruslí se, jezdí se na horském, na silničním kole a běhá se. Bruslí se na kolečkových Na kolečkových Pokládám. bruslích. Ano, ano, na kolečkových bruslích. <laughs> mm -hmm. No, a tak to je takový zajímavý závod. Tam si člověk jako jsou to dlouhý, docela dlouhý distance, nebo mm -hmm. jako delší, ne tak strašně dlouhý, ale delší. Mm -hmm. No, tak to je taková taková výzva, cíl. Pěkně. No, a, no a těším se, že, až vysvětlí sluníčko a na tom kole nebudu muset tahat. Dvě náhradní bundičky a já nevím, co všechno, ale že si prostě obléknu a no. pojedu na lehko a nebudu muset řešit no. deště a zimy a návleky a rukavice, nevím, co všechno. Na jaké hudebníky se můžeme těšit v americkém jaru? No, zahajujeme v Doxu Plus Josefem Špačkem a Tomášem Jamníkem, mm -hmm. což. Jsou úžasní kluci, muzikanti mladý generace, housle, violončelo. Pak tam, pak v Arše se můžete těšit na Lenku Dusilovou, Vertigo a 123 minut. Pak tam máme, no a další vlastně nebudu prozrazovat, protože jsme ještě teprve s nimi přijdem, s těmi dalšími jo, interprety. Jo, jo, a kde to můžeme sledovat? A na našich stránkách www.americkajaro.cz mm -hmm. No, a tyhle dva koncerty, které jsem, které jsem zmínila, už jsou v prodeji, takže ten první 13. září a 23. září, druhý koncert v Arše. Tak doufáme, že to všechno bude fakt jako osobně v sále, jo. Jako držíme moc palce. Děkuju. <laughs> Já bych, tě, bych se tě chtěl zeptat ještě na závěr, co bys, prosím tě, nechala jako svůj odkaz všem lidem, kteří. Chtějí vlastně jakoby dosahovat tu svoji špici, ať je to jakákoliv špice vedle své profese nebo v jakýmkoliv věku, prostě zůstat aktivní a, a nevzdávat to. Mm, je, to je těžká otázka. <laughs> to jsi mě překvapil. <laughs> um, já bych. Um, myslím, že takovýto mít se rád. A dělat pro sebe to nejlepší, co jde přirozeně, pak vede k tomu, že děláme věci, které nás baví a které jsou pro nás dobrý. Takže asi tak. Krásný, a nebrat že... se vážně, to myslím, že pomůže úplně jestli jste spol, jestli člověk sportovec, není sportovec a dělá nevím co, tak... To myslím, to. že je krásný propojení a zhrnutí vlastně toho celého intuitivního přístupu, jako který, který máš a který si myslím, že jako hodně, hodně dobře ti funguje. Takže uh, moc krát za to děkuju A díky za návštěvu. Já taky ještě Zdenko. jednou děkuji za pozvání. Byl to moc hezký rozhovor a uh, budu se těšit zase někdy v budoucnu. Taky. Tak jo, měj se krásně. Ahoj. Ahoj. Děkuji, pokud jste si poslechli tento rozhovor až do konce. Mrkněte na web atleticlongivity.live, kde najdete další zajímavé rozhovory o sportovní dlouhověkosti, nebo si podcast vyhledejte na Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast a určitě se přihlaste k odběru. Partnerem Atletic Longevity je Komra, což je přístrojová rehabilitační terapie pro osobní použití, která šetrně a spolehlivě regeneruje svaly, šlachy, úpony a klouby a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o Komradu z na mém webu a v blogové sekci. Děkuji, mějte se fajn a zůstaňte na špici.